pojď! Zabere ještě, vydrž! Pojď, pojď, pojď na něj! Vydrž, vydrž! Pojď, pojď! Super! Ruce nahoru, ne, jo? Pojď, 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 dej mu ještě! Ruce, bacha! Kriste! Zadí ruka, ruce nahoru, bacha, to stojí balí. Pohyb, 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 bacha, stojí balí. Pojď, Patriku, pojď. Pojď, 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 Patriko! Pojď, Patriko, za mě! Stop! Dane, jenom to za ní, jo? Pohyb, pohyb, prosím, na to je emice. Patriku, Kriste, pojď! Zaber, jdi do něj! Nedej se! Jdi ještě!